Připraví se Milada Palicinecký den, dále pak Barbora, Čáš, Ano, Kameří a Mavý. A tak je to všichni, ne? A mě se to právě čeho toho. Startuje Milada Palicinecký Happy Day, startuje Zlodecký klub, připraví se Erika Stupáková, Barbora, dále Challenge and Lord, Karneči, Labí a Nevedí. Výsledek Veroniky Šedesové s Venem je bez stresných bodů, čas rozskoku 24,32.